šauky mňouky nazary lidi, vítám vás u ukázky opět u druhý ze hry Remember Me, teda jaký byla opět u druhý, to zní spíš jako by už nějaká druhá byla, teď byla druhá zase. Ta hra si o to doslova říká, aby jsme si ji pamatovali a já jsem si ji teda pamatoval, dneska už je vidět, že tady nemáme žádný krám, žádný rušují elementy, ale říkám, no už to prostě dělat nebudu, prostě už to tam je, už to tam zkrátka je. Sám jsem viděl, jak to bylo blbý, tak to si nebudeme nic nalávat. A snad tady nechcípnu. Snad to nějak sebedu. Ježiš, mada tady zase káblu skrz sebe. Tak jo, jdeme na to. Aha, já musím klikat a zároveň mačka, to bude asi, čem byl zakopaný pes. No, to hned bude jiná paráda. Musíme mačkat právě to plus, aby jsme se zároveň uzdravovali. Právě proto to tam je. A pak vidíte, jak je to během chvilky vlastně. Kam padal? A, tamhle je tady. No, ups. Říkám, kdo ví, možná. Možná nakonec. Když mi vlastně ubyla jedna hra, protože už... Zkrátka nám už jde Resident Evil 3. Tak mi vlastně tím bude nahrát, jo, že bych nakonec to Remember Me dala 7? Ježišmarja! Já jsem kravka, já jsem si vůbec nevšiml, že je tam nějaká propast nebo něco prostě. Jo, stejně to ale hází nějaký negativ. Nech to bejt, hlavně, že už tam nevíde ta kamera jako včera, to byla zkrátka šílenost. A hlavně koukat, kde mám propast. Říkám, co se stalo, jak to dopadlo minule předtím, tak to zkrátka dopadlo. Už to nemůžeme změnit, už s tím nemůžu zkrátka nic udělat. A prostě se to pokusím dneska udělat teďko líp. Já už zase vím, čím to bude právě, že teďko je ta kvalita toho obrazu daleko lepší. No protože já předtím blbec natáčela v ložnici. A když natáčím tady ve obejváku, tak je to právě po té třetí hodině lepší, teda vlastně po té čtvrté. Ježi, co zas? Mně se odemklo něco novýho zase. Počka, tady je ten zámek, tady. Ano, přesně takhle. No. Už se možná do toho nějak začínám dostávat, že už mi to nepřipadá zase úplně pitomá mechanika. No. Ale tyhle skoky, to je fakt zase šílená mechanika. Sotva začnu mluvit o tom, že je někde už dobrá mechanika, tak se mi někde v tu ránu ta mechanika zase pohatí. Jo, danger, jasně. Teď ty trubky budou padat, já vím. No, tady to ta kráva urvala takzvaně. Pane, ode mě, co pavo to? Já myslím, že teďko tady budeme řešit horší problém. Dělej! Dobrý, zase jsem to bravůrně. Ne, tak zase jako když jsem vůbec nedělal pomáhu, co s tím. Yeah.
je to graficky bubí, co? Jsem zvyklá na lepší, ale jako dá se to v polnici samozřejmě. Dej mi svoji tvář. V čem ti bude? Co to je za chujku? To už nás vezem nemusí zajímat. To byla prostě nějaká nevýznamná postava, co tam prostě tak se přichomejdla. Tak uvidíme, Lili, jak prostě s tím popasuješ. Si se do toho místa jsem došla, ani jsem nějak nekoukala, co bude dál. Ale já si myslím, že to bude boss fight. Sakra, sakra, proč? Dodge, jasně. Já nevím, co s tím mám dělat. No co asi, to co celou dobu. Mačkej, plusko. Co? Co to to? Aha, on si mě na vás přivolal. Ježiš, co zas? Počkat, co? Radši bych si to přečetla. Jo. Sinner je mnohem silnější než... než ostatní lípři. Aha, takhle se jmenují lípři. Proč to zní jako rajpři a takhle podobně? Co jsou kolem? Znič to chuje předtím, než... Jo, takže mám zničit ty malý, než půjdu potom velkým. No to mi došlo samo, jakože celkem, že... Já jsem si právě říkal, že nejdřív ty malý, pak... tam toho blba. Hej, ty co po mně jdeš, že já po tobě nejdu. A jdu jenom po tvých kámoši, víš? Jo, ne! Ten se tam motá, takzvaně. Ne... Madam, madam! To je prej madam, jako, sakra, proč lezete po tom velkým, musíte nejřív ty malý. Ježiši, počkat, teď já se zároveň neseče pořádně tento usadit. Ježiši, co po mně jdeš, ty blbe? Ty mě tady vůbec nezajímáš, jakože. Momentálně. Jeee. Ježišmarja, jak jsi v obrazovce. Počkej, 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 počkej. Dobrý, dobrý, ženská, dobrý. The leapers are attacking citizens. Leapers. Jasně, napadá, nevidí lidi, jasně, chápu. I'll believe you. Come on. Věřím ti. No tak. To mi na tebe čeká. Ale kam ty chuji, chytráku? Počkej, počkej. No ano, přesně. Teďko už hraju na slepo. Crane? No ano. Šikovná holka. Tyjo, abych nakonec... Tyjo, možná člověče, si tak říkám. Že bych tak mohla pokračovat. No, aby si pak nelitovala. Hele, ještě si to rozmyslí, ještě máš takovejch, řekněme, 20 minut, nějak takhle. Ježišmarja, se lekla hrozně. Aha. Já jsem se lekla tady tý obrazovky hrozně. No, čo, že nám to ukazuje, kudy kam ještě.
Bude si to takhle, bude celou hru, to možná právě že ne. Ale bylo by to dobrý jako. Mně to nějak tak připadá jako Tomb Raider Underworld, jako tím s tím, že tam jsme taky takhle všude možná volejzali. Ano, další velkolepý záběr. Tyhle to jako vůbec nešpadná hra, tak jak to na to koukám. Řeknu to znova, PlayStation 3. Asi nejlepší ze všech tří PlayStationů, protože jako ty tituly tam fakt jako byly hodně známé. Tak jako, dobře, že jsem si Remember Me zapamatovala. Ta hra si říká, pamatuj si mě, až si můžeš jednou zahrát, nezapomeň na mě. A nezapomněla jsem. Celou dobu jsem si to pamatovala, že bych si tu jednou chtěla zahrát. Ježišmarja. Dobrý. Všechno, co můžete sníst. Co? Aha, zavolej někoho jinýho. Jej. Opravdu, ne dobrý, nezmizela nám šupka, tady to je. Já vím, že to říkám každou chvíli, fakt jako, fakt se mi to líbí, fakt jako... Není to nejnovější, grafika není nejlepší, mechaniky nejsou nejlepší. A scéně se mi to líbí prostě. A krásně mi to jde. Tak přímo krásně. Že se jako ani nějak moc nezadrhávám, že jako fakt jdu dopředu rychle. Hello, nejsi Tommy? Hvarej odsaď. Tak dobrá, jak je libo. Padám pryč. Jako Capcom moje práce mi ukázal další skvělou hru, že se tady něco jiného, než jenom Resident Evil. Hele, myslím, nějaký vzpomínky asi. Co se to... Aha. A vlastně ty boje jsou easy, když jako na to přijdete. Co to bylo? No to je dobré znamení. Jo, že jedny vzpomínky se ti vrátí, jasně. Až dojdu k tomu. Tam ne, to se vyflákáš během vteřiny prostě. Dobře, asi jsem se ukvapila, ty mi to nějak prostě ukazovat. No to nedělej, to se vyflákáš, že ti to povídám, ne? No tady. You're almost there. Follow Tommy's flying drones to his bar. A droně mám sledovat do jeho baru. Ježišmarja, lezu po sobě. A mě bacha, nevíme, kam můžeme spadnout a kam ne. Víš, no tak, co máš za problém, že mi tam prostě... No tak dobře, já teda lezu takhle. Když mi ta hra jinak nedá. Vůbec mě tady nevšímejte. Já tady jenom proběhnu, OK? Aha. Jako ne,
Já si myslím, že fakt bude stačit jenom ta ukázka. Já vím, že možná ne teď a pak by došlo na nějaký místo, zřejmě později, kde bych fakt jako už to nedávala prostě. A pak bych toho zase litovala, ale zase by to bylo nedokončené. Říkám, to už já nechci prostě, aby to bylo nedokončené. To už tady bylo nedokončené až, že už si to... Prostě nemůžu dovolit. Nice shortcut, Edge. Yeah. Pozor. No, to jsem prostě čekala. Jsem úplně počítala. A pryč! Teď jsem to měla jen tak, než to zase začalo probíjet. No dobrý, já nevím, jestli se můžu pustit, radši ne. Radši to dělat nebudu. Co pak se zase děje, padáme. Když to je ve videu, kdy... Ne, tohle už ve videu není. Don't stop, Milan, don't stop. Blej, nepřestaj, běže, nepřestaj, a hlavně, že už spadla. No já jsem tu chtěla tou myši a nějak zapomněla jsem, že v tuto hře se to dělá šipkama. Dobrý, dobrý, pojď to zvládneš, toho zvládneš. Ha, stop, ne, stop. Je to přece ještě tak těžký. No krásně. Well, co teď, co teď? Hold. Co LMB? LMB? No hele, já si nebudu moc jíst, protože já nevím, co je to LMB za prvý. Tak normálně slezu, bože, tak jako... To se nic nestane. Ježi, ono tady zase pročí nějaký dítě, to jak smrti nesnáším. A toto ani není jako horor. Prostě to nesnáším tak jako tak. Copa? Vzpomínky? Mám jako já z dolů? Ještě furt? Ne, ne. Tyjo, kam mám zase skočit do háje? To říkám krásně proskočen texturama. No, vidíte. Já jsem říkal, že dřív či později zjdu na místo, ve kterém nebudu vědět, jak dál. Tak jsem právě do něj došla. A zase během takový chvíle. Říká, ale vůbec netuším, co s tím. Počkat. Proč počkat? Zkrát fakt nevím.
Hele, byla to jenom ukázka, takže to stejně akorát tak stačí, tak se z toho člověk může vykroutit, je to jenom ukázka v kvítku. Tak ježiši, ještě, že jsem se mi rozhodla to nakonec hrát celý. Takže to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.